Zbývalo jediné, aby Slovan vyhrál doma nad Vítkovicemi. Opravdu jen málo kdo věřil, že by si Slovan nechal titul vzít podobně jako rok předtím. Petr Dubovský a Jaro Tymko rozhodli už v prvních 20 minutách a na Těhelnom poli mohli začít oslavy. Trvalo to celých 15 let, než se nejslavnější slovenský klub znovu dočkal. A jména Vencel, Ondruš, bratři Čapkovičové, Masný, Švehlík našla své následovníky. A nutno říci, že zaslouženě. Trenér Gális dal dohromady mladé, ale přitom herně vyspělé mužstvo a zejména podzimní série, která Slovanu vynesla 5bodový náskok, byla skvělá. Aplaus a ovace neznali mezí a Bratislavou se dlouho do noci rozléhalo. Ať žije Slovan!